vítám vás u recenze na knihu Odinovo dítě, kterou napsala Siri Patterson a u nás ji vydává nakladatelství Host. Jedná se o trilogii, která se jmenuje Havraní kruhy a tohle je první díl z plánované trilogie. Kniha je teda poměrně dost tlustá, jak můžete vidět, má 568 stran, takže to rozhodně není žádná knižní chudinka. Odinovo dítě vypráví o Odinově dítěti. Překvapivě. Hlavní hrdinkou v tomhle mýtickém severském fantazi je Hirka. Člověk, navíc bez ocasu, takže to je naprosto špatně. Nemít ocas je totiž v jejím světě znamením, že do toho světa právě nepatříte, že jste stvůra, nepřítel, plíseň. Když se Hirka dozvídá, že je Odinovým dítětem, tak se jí naprosto změní život. Musí opustit místo, na kterém se po několika letech putování s jejím pozorka otcem, protože on není její otec, on ji našel a ujal se jí, tak toto místo ona vlastně musí opustit, aby unikla smrti, která jí hrozí. S-ocasí jsou totiž pro následování a lidé se jí hodně bojí. Do děje se nám zapojuje ještě její nejlepší přítel Rime, který je členem jedné z nejmocnějších rodin, která usedá v radě, která vládne vlastně obyvatelům té Islandy, kteří se jmenují Etlingové. Jestli vám to už teď připadá zamotaný, tak vám garantuju, že jsem vám řekla asi tak 5 stran z knížky. V případě zanatelé knihy se nechci moc vrhat do nějakého nástinu děje. Tam je totiž tolik drobností a toho děje samotného je tam tolik, že by byla nutně nucená něco z toho vynechat. A navíc by ten nástin toho děje mě zavedl podle mě aspoň tak 10 minut z tohohle videa a já se úplně do dlouhého videa pouštět nechci. Navíc kniha samotná obsahuje spoustu věcí, které bych chtěla spíš zmínit a prodiskutovat, takže bych se tentokrát nezaobírala tolik tím dějem a šla bych spíš rovnou na ty moje pocity z knihy. Odinovo dítě je neskutečně hutná norská fantasy se spoustou slov, takových pojmů, nebo jak to říct, a s hromadou postav. Věřím, že spousta lidí právě s tímhle mohla mít problém a že je to třeba na začátku odradilo, takže potom už se nevrhli do dalšího čtení, nepokračovali v té knížce, protože zkrátka si řekli, že tím se nemůžu nikdy prokousat. Mně se to teda ale zalíbilo od první stránky. Jasně, zorientovat se v té knížce dalo na začátku dobře zabrat i mě. Na druhou stranu já jsem prostě všemu taky nerozuměla a řekla jsem si, tak tomu teď zrovna nerozumím, no, tak mi to teď třeba úplně nedává smysl, ale prostě budu číst dál a budu pokračovat a ono se to v průběhu toho děje určitě nějak dovysvětlí a pochopím to. To bych řekla, že je asi tak moje hlavní rada těm, kteří třeba po prvních 100 stranách přestali číst. Prostě to neřešte a čtěte. Přijměte ty slova tak, jak jsou. Hrozně moc oceňuju promyšlenost, propracovanost a komplexnost tohohle díla. Pořád nechápu, jak se tohle mohlo někomu urodit v hlavě. To jde úplně mimo mě a hrozně to obdivuju. To bylo zkrátka úplně excelentní. Druhý díl se mimochodem bude jmenovat Plíseň a měl by u nás mít někdy na začátku května, bude to se vydávat samozřejmě Host. Na katastrofní Host probíhala taková bitva, jestli je lepší Odinovo dítě anebo Jiskra v popelu. No já musím říct, že Odinovo dítě mně přijde víc jako taková fajnšmekrovská knížka, která míří určitě na užší část toho publika. A to právě i díky tomu, že se obtížně čte a obtížně se dostáváte do toho děje. Jiskra oproti tomu je na začátku mnohem čtivější, což ji dělá přístupnější naopak pro to širší publikum. Jiskra dokáže velmi dobře popisovat svět a to prostředí. To u Odinova dítěte podle mě za stolik neplatí. Když přemýšlím nad knížkou Jiskra v popelu, tak jsem jako první vybaví ten svět a to prostředí. Když přemýšlím o Odinově dítěti, tak se mi naopak jako první vybaví spíš ty postavy než ten svět. Upřímně, já nejsem moc na takovýhle tlustý knížky. Vím, že v tom někdo nachází zálibu, já zrovna nejsem ten typ. Přijde mi totiž, že je hodně obtížné u takhle tlustých titulů udržet po celou dobu to napětí, tu akci, ten spát toho děje, že zkrátka v těch
užších titulech to jde zkrátka rychleji. Takže i u Odinova dítěte jsem si párkrát řekla, tak teď už jakoby se to podle mě trošku natahuje, tohle už by tady tak úplně nemuselo být. Nicméně pořád je to podle mě hodně dobrá fantazie. Co mě ještě překvapilo je to, že jsem vlastně byla pořád překvapená. Myslím, že jsem si na konci knihy třeba říkala, jo, to je jasný a teď to není spoiler, nebojte se. Tady bude na konci nějaká určitě velká bitva, nebo že to skončí tak, že jeden druhýmu budou ležet v náručí a budou si prostě říkat, oh bože, neumírej, počkej ještě chvilku a v tu chvíli bude prostě konec, počkejte si na druhý díl, ale vůbec ne. Což mě teda aspoň doufám, dost přesvědčuje o tom, že i ty další díly mě budou pořád překvapovat a já jsem ráda překvapovaná. Tím pádem to na mě působí i tak, že doufám, že ta autorka prostě nebude ten typ, který bude tu sérii natahovat za každou cenu, jen aby to mělo x 159 milionů dílů, aby se si každý z těch dílů museli koupit, protože už prostě chcete vědět, jak to dopadne. Nehledě na to, jak to v té knihovně blbě vypadá, když ty knížky do série všechny nemáte. Takže už jsem se uklidnila a tím chci říct, že doufám, že ty zbývající díly budou stejně dobrý jako ten první díl. Ještě jedna věc, kterou bych ráda tady zmínila, je to, že i na konci knihy jsem měla občas chvíle, kdy jsem si říkala, tohle vůbec nevím, jak si mám představit. Co to je? Jak to vypadá? Občas je to prostě taková fantazie bez odpovědí a bez popisu věcí. Takže Siri Petersen vás dost nechává, abyste používali svoji fantazii a ty věci si zkrátka domysleli. Což věřím, že ne na úplně každého čtenáře funguje. No jak vidíte, tak Odinovo dítě je minimálně kniha, o které se dá hodně dlouho mluvit. Pro mě se rozhodnout, jestli lepší Jiskra anebo Odinovo dítě, není úplně tak jednoduchý rozhodnutí. První díly teda pro mě byly tou kvalitou téměř stejně dobré. Takže jsem zvědavá, až dočtu ty série, které patří těm knihám a co si budu asi tak o nich myslet. Jaký mi zkrátka z těch příběhů zůstane dojemno, tak uvidíme. A to už je pro moji dnešní kecací recenzi, kde jsem teda hlavně asi zmiňovala svoje pocity, ale to protože tahle kniha na mě prostě přes ty pocity hodně působila a já jsem spíš vám chtěla dát v téhle recenzi možnost se k tomu vyjádřit. Pokud jste četli obě knihy, tak se jako které jste třeba větší fanoušci, jaké by vás ta kniha zanechala dojmy, pocity, zkrátka budu ráda za jakoukoliv vaši zpětnou vazbu. Jinak Odinově dítě bych dala 90%, dávám mu trochu míň, než jsem dala Jiskře, protože přece jenom asi bych řekla, že se mi líbila o trochu víc tou svojí čtivostí, ale ocením na ní zase trošku jiné věci, než třeba právě na tom Odinově dítěti. No a to je pro dnešní recenzi na tuhle mega tlustou knížku všechno a já se těším u další recenze a stejně tak se těším i na tu další knížku, na tu plíseň. Na tu. Jak se člověk může usívat, když se těší na plíseň? To by jeden neřekl. Mějte se moc hezky a uvidíme se u dalšího videa.